jsem Max a je tady se mnou John. a dneska budeme hrát Killing Floor 1 na normal, Mountain Pass, 10 waveů. Doufám, že nám to Salám. půjde. O, můžeme začít, tak. Hehehe, co bych řekl, no. Je to super. Co? Náboje. Jdi zabít ty parchanty. Jo, no vlastně ten damage indikátor, super. Hej, proč je tady hráč? No to je jedno. Jsem vypnul stroši. Počkej. Tak. Ale bych neměl běhat jako Honza. Myslím, že vždycky takhle běhá a stří a dává jim hlavy. Že já jsem teď support, takže nemůžu, to není fér. Já jdu za tebou, Honzo. Asi si zatím nedal skoro žádnýho killa vůbec. Oni po mně nejdou ty zombíci zmrdí. A toho jsem chtěl sejmout. I měli jsme trošku mluvit. Nějak si povídat s divákama. Počkat, trader je na druhé straně. Já vím, ale my tady střílíme, ne? Ty blbečky. Já se těším, až půjdu flashpoundy. Já vždycky v Killing Floor 2 hodím pod flashpoundy 5 granátů a to jenom jednou trefím s karem a jsou mrtví. Na suicidial. Tak. Money. Mr. MLG guy? What the hell? Kde je ten mamret? Tady už ještě někde v lese. Já nevidím. On tady říká, co to zase Já jmenuje. připojil se 2 šuly vrkulíní. Hej, já nevím, proč ten špek, protože říká, co je to za smrad. A tady je. Už je mrtvej. Nemá hlavu, debile. I tak ho chci zabít. Už já to nechápu. Už Já to nechápu. Já za sharpshootera nehraju a mám větší level než ty. Jak to dělám? Držu. Ty vole, tady je nějaký nanosráč. Podívej se, jak září. To je DJ Scully, akorát že nano. Kokot. Tady je parchan CFK. Hej, proč jsem tady ten vlastně? Tady, no počkej. Jak to je? Si nemůžu změnit postavu, jo. Já jsem který? Na mě tak čumíš. A co ty debile? Honzo, chceš si udělat činu? Asi ne, co? Že bych tě poslal link na OBS-ko. Proč mi to ukazuje hinty, když už mám medical level 5? Slyším taky. Já slyším tebe, vole. Jež, Polák. Děkuji. Já jsem se asi měl zabít, já myslím, to je jedno. Stejně já mám armor, takže mi je to jedno, můžu se hitovat, jak chci. Právě jsem mu zachránil prdel. Vážně? Jo. Stejně ji nepotřebuje. 4 neviditelný sračky. Počkej, takže když přijdeš na záchod, tak to nevidíš?
Potahe. Já jsem moc pomalý. Já si dám spíš medika, ok? Příště. Nebo já si nechám supporta. Ale on na té mapě není dobrý. Že support na té mapě úplně na nic. Že je to velký prostor. Musíš mi to všechno vyžírat. Protože jsi support. Bacha. Ty policejní houkačky, tak z toho bych dostal epileptický záchvat. Proč? Když nemáš epilepsii. Podívej se! To je epileptický záchvat v plastu. V plastu? Já jsem myslel, že v chlastu. Ta traderka mě sexuálně obtěžuje. A to, hej, jdu si pro zbraň oka. Jasně. Hej, já slyším, jak ho žerou. Mňam. Víš co, když je na zemi mrtvý. Já si zatím dožeru jogu. Hej, ten pavouk skáče na toho špeka a zabíjí ho. Tak aspoň, že to máš rekordní. No. Hej, jo, už vím! On ho škrábe po zádech, jo, tak takhle, jasně. To je intimnější, než jsem čekal. On ho škrábe po zádech, můžete slyšet i ten zvuk, tý masáže. On se chce podívat? No, tak pojď sem, ať to nemáš tak daleko. Jo, je to jenom 100 metrů. Hej, ono pořád škrábe na těch zádech, ale on se nedá pokoj. Jak si... Hej, on ho zabil! On mu škrábal zádek smrti. Honzo, on ho tak škrába a to byl, špekově to bylo tak příjemný, že se rozstřík doslova. Jo. Honzo, proč lítáš ve vzduchu? Habidi Budava. Takhle nějak jsem tě slyšel, jak jsi mluvil, tak nějak blbne. No to, Ale jsou tu další retardi. Jakou kásu si dám? Can you give us some money? Nicht. Nicht. Hej, nevadí, že si taky vezmu sharpshootera. Nasrat. Já si vezmu chrzbouku. Ty píča. Debil. Jsem Honzi. Teď by na to mělo být v tunelu, ne? Cože? Honzo, proč jsem větší level než ty? Co máš taky? Hej, taky máš chrzbouku? Ještě. Tam je nějaká... sirena. Takže oni tam dole bojují a my tady jen tak chodíme. Pičus. Já mu duálkama, tohle uberu za 241. Špek. Honzo. To je hrozný. Já zrovna když natáčím, Honzo, nepůjdeme na jinou mapu příště, protože já nevím, já pořád nemůžu narazit na žádný zombíky.
shit, I'm reloading. Ty bylo jsou. Tady jsou asi 3, aha, tady je ten stříhas. Je mrtvý nebo jenom zraněný? Aha, jenom zraněný. Pijong. Tak jíže s tím sharpshooterem dávat ty hlavy. Abych je dal. Nedal. Viděl jsem, jak se do něj střílel 10krát a nezabil se pořád. Jaký jsou ven? Jo. Zastav se, Poláku. No tak. Stand still. Do I look like I'm nicking stuff? Stand still. Do I No, hýnou jsem to místo něj. Give me a sec. Kurva, přebím. Jsi do hlavy, Honzo. Takhle. Hold on a tick. Půlku z nich jsem zabil, jo, vole. Can't you see I'm reloading? We're all dead. Konečně. Time to go shopping. On říká, že potřebuje prachy, vole, tak tady máš tvoje pajsky. Ať se nevydělá, blbě. Tak tady má pajsku. You can't carry that, babe. So sell me something for. You're a rocker. How do you think you're gonna carry that one? No, Frank Bruno. You can't carry that. That one's too big for you, hun. Sell me something first. Počkej, crossbowka. Jo, aha, já mám vlastně ty. Jo, jasně. Teď myslím, půjdeme zase někam k mostu, ne? K mostu? Spíš pod most, ne? Bez Give us děků. some bloody money, will you? Tak mám miliardu pistolek, super. Já mám pistoli a crossbowku, to mi stačí. Ale nemám armor. That's some Bude good zase stuff I sold you. Put it to good Hej, doufám, že potkám zase jaký zombíci, co se budou intimně obtěžovat. Slyším z toho zápalního teplouši. Myslíš Alexe? Hej, tak mi vypadal Alex, kdyby byl zombie, vole. Všude mi to podpalilo. Za chvíli budu skákat ze zhora. Reloading. Je to jde líp, vole, když jde z kompu. To není možný. V terénu mi nech. No, Cover me, I'm reloading. on ti zabil. Cover me, I'm reloading. Prosím. Jo. Bacha nad náma. Myslím. A ty asi prdejte svině. Drž hubu, ty krávo! On za námi zprosil tě šprcám. Hej, máme sharpshooter a myslíš, že je nejlepší, tak tam naběhne a chcípne, vole. Se těším na flashpoundy, jak ten malý zgebne. Jo, no. Nakoniec. Tak ci co słyszę. Mně se líbí na Conquer jedničce, že jakoby ty monstra se spawnou daleko od tebe, protože ve dvojce jdeš prostě chodbou, najednou se otočíš a za tebou, jsou za tebou dva flashpoundy. Ty vole. On to ví, že Já umíráš. nevím jak vy, ale já jdu k Razerovi.
New mag in. Umři. Cože, tak to tě knifnu. Pojď sem. Come and get him. No, ping guns. Víš, že v konferenci stačí jenom dát kvéčko a hned... Hrách. Si mám myslí přes to. Hej, proč mluví? Myslím, že On mě to balí. kazí. No, zapytaj se, jak to chtěl chodit. On tě balí? What? Ne? Ta traderka. Proč jsi si řekla? A já to řekl, I like the big ones, don't you? Už jsem medic, super. Gosh, grab it while you can, lads. Já jenom prostě takhle měním ty postavy a je mi to jedno. je víš, co je dobrý na medicovi? Armor ti, víš, kolik tě stojí armor? 119, když jsi level 5. Já čekal, že řekneš 5 centů. To taky. To když jsi level 6. Good stuff I sold you. No, musíme zase tam. Co, chlopovi pořád skáče, když nemá hlavu. Ach jo, mě do toho nenabij. Už slyším ty pahu. Kurva. No, to si děláš, brdo. No! Best aim 2017. A konečně. Hej, kam jdete? What the hell, mate? Na, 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 na. Wait up, new mag in. Hej, nenajdem mapu Lost Boys. Třeba. Tak se rád zahrál, to je taková dost dobrá. Oni prostě nechtějí zjednout. Škoda, že neopravili ten multiplayer v Conqueror 1, jakoby. Takže sice to jde udělat jakoby private server pro sebe, ale jakoby dost, tak z 99% se nemůžeš teda Mají napojit. bych co 8, ale slyším jenom 4. Přesně. A to jsme tady dva, Honzo. On umírá, ty vole, tak to abych ho healnul. I'm reloading. Cover me. Na. Give me some bloody money, will you? Ježiš, to je už další míra. Dobrý stromy. Já bych šel příště na nějakou mapu, kde bude takový prostor, abych tam mohl mít supporta, ok? Já se ho chci vylevit. Já si nechci hrát samotný. Já nechci být osamělý, jako Honza. Ježiši, oni tady všichni umírají, to je hrozné. Kde je ten Tak. Cover me, I'm reloading. Okay. New mag. Hej, chvíli už je, hej, asi nedá se nějak to bloknout. Asi jo, co? Jo, dá, myslím.
Počkej, ale Nevím jak. budu tady. Watch it, I'm reloading. Machine gun. Já ho tam vidím. Aha, to je náš. I'm reloading. Cover me. No, další Ty náš. zombíci tak pomalý. Tak tenhle je můj. Wait up. New Kde je ten parchant? Vedle. O! Já vážně někoho trefil, vole. I'm reloading. Cover me. A je to. I'll saw you up just right. Hej jo, počkej. Hej, mi ho můžem... Jo, jasně. To můžeš. Za 2 vlny budou, teda za 1 asi, nebo za 2. Budou flashpoundy. Jaký je, hej? These guys, time's getting short. No, za chvíli bude 6. myslím. Když můžu teď vidět, bude 6, kolik tak... jsem. Teď by měly být jenom ty, jak se jmenují, skrejkové. Vlastně jeden skrejk půjde, až v 7. půjde jeden flashpoint. Sedmý, tak to bude hodně flashpoundů, ale se těším. Pardon. Co jsem se mluvil? That's some good stuff I sold you. Put it to good use. Tak jo, jsem úplně jinde, super. Já mu střelím hlavu a potom, když chce skočit z té skaly, tak mu střelím nohu, ty vole. Give me a sec. I'm reloading. On se kam slyšel? Mě by to zajímalo. Give me a sec. I'm reloading. Ah. Don't forget about me, boys. Come find me. Aha! Jo, už je tam skrejk. Hej, já jsem hodil Luis. Give me a sec. I'm reloading. I'm reloading. Cover me. Já slyším, jak to už střílí. Jsi ty, že jo? Jo. Ty, bacha. Pavouci vedle tebe. Give me a sec. I'm reloading. Bude. Nechceš je? Hold on a sec. I'm reloading. Já bych šel zase k šoprovi blíž. K šukrovi? Hej, Honzo, máme menší problém. Jo. Tak ho zabij! Parchant! Ty vole. Hold on a sec. Honzo. Hej, já jsem měl asi skočit mezi vás, protože já jsem medic, ale já mám armor z toho, jak je to, Mithril? No pojď radši k traderovi už. Myslím, jak je ten armor z toho Mithril? Lovely guns. Co takovýho. Waiting for you.
No, Mifril. Já už nevím. Já se bude. Oni ho zabili. Haskové. Ach jo. Další ani z část týmu. Cover me, I'm reloading. Ale blbý berserk. Neutíkej. Kdyby zombíci nebyly tak pomalý, tak by to bylo lepší a těžší. A Honza v Kirkvár vejce se o tebe spavnuje 5 metrů, víš? Chceš tu housnu? Jo, dám si jednu. Já fakt hituju. Já taky. A už berem to. Sakra. It's time to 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 shooking. blokujou, jinak bych měl čistou ránu. It's time to go shooking. Nepotřebuješ nějaký prachy, Honzo? Jo, potřebuju. Would you lot needed money? Okay, cash here. Someone grab it. Zbytek mi hoď, please. Here's some Aha. cash, guys. Someone No hodně. Já ti trošku ochy. grab it while it's hot. Kouši. No vidíš, že budeš překvapený. Tam jde víc Já už jsem měl, šunky. jo? Měla. A dva. Ty vole, idiot. To jsem úplně přesně čekal. Tomu nevěřím. No tomu věř, protože to jsem dělal i já, když jsem byl malý. Že se na všechno vypadlo, mi to říká. good stuff, Kdo ti to Russell. říká? Put it to good use. Musíš ještě jednou. A flashpound. Když tak se dojdu. Kde? Aha. Tamhle. Wait up, new mag in. I'm reloading. Cover me. I'm reloading. Cover me. Give me a sec. I'm reloading. Říkal jsem, že ještě Jo. bude víc. No, zatím jsem udělal docela dobré věci. Takže ten Kravler škrábal tomu špekovi záda, z toho vybouch. A to co se stalo? Jo, potom chcíplo 20 lidí z našeho týmu. Aha, vyklid. Ahoj, Honzo. Ahoj. Ty se vlezeš. I'm reloading. Cover me. Give me a sec. I'm reloading. Slyšel, tady je Skrejk, bacha. Give me a sec. I'm reloading. Hm. I'm reloading. Watch it. I'm reloading. Parcham. Kde? Tamhle. Give me a sec. I'm reloading. Mám. Za chvíli budu palit se lítat vzduchem. Give me a sec. I'm reloading. New mag. To je takový zase, musím snažit. Cover me. I'm reloading. Bacha, pomoc! Mrtvý. A já Honzo, jsem tak se musíš skočit na to auto a potom nahoru.
No vidíš. Jsi chytrý, ale zároveň úplně vypadlý. Watch it, I'm reloading. Ho. Tak. A slyším flashpounda. Já zatím slyším jenom sirénu. Já už slyším taky. Vidím ho. Počkej, on je tamhle. I'm reloading. Cover me. Oh, fuck. A kurně, už jde. Já jdu... Mám ho. Give me a sec, I'm reloading. Já jsem medic, takže se stoupnu vždycky k němu a schytám co největší damage. Hold on a tick, I'm reloading. I'll tool you up. Čekal jsem, že jich tu bude víc. Ale mně je to strašně jednoduchý. Když hraju dvojku, tak už tady se potím na 30krát. Mě nikdo nehytl. Mě nikdo nehytl až na teammatey, au. Když jsi dobrý na supportovi, že když máš dvouhlavňovku, tak můžeš vyskočit kam ostatní nemůžou. Protože se vždycky boostneš. Boom. Okay, cash here. Someone grab it. What the hell, Honzo? That's some good stuff I sold you. Put it to good use. Takový spray. Vidím flashpounda v dálce. A já taky. Hej, oni i na druhé straně. Musím. A někdo má potíže, musím se tam narvat. No. A je to. Ahoj. Už vidím, jak flashpounda prodávají v Horumbach. A proč? Nejlepší vrtačka na světě. Štípačka dřeva, zároveň. Kupte si svého vlastního flashpounda, můžete si s ním dělat co chcete. Ale pozor, musíte mu dávat nějaké jídlo, jinak on Můžete použít nové nástavce, použít staré nástavce, použít ho na souseda. Všechno. Můžete ho dokonce použít i na vykrádání bank. Počkat, neměl bys použít taserovi? On ještě je 110 zombíků, Honzo. A já tam i tak jdu. Ona víc jde špatně. Honzo, proč vždycky chodíš tou další cestou? Takže můžu. Honzo, potkáš tam 3 flashpoundy. Čím skrejka? Hej, ten pes není na videu moc dobrý, já už ani nebudu natáčet, je to takový nudný. On musel chvilku senzit. Wait up.
New Put mag it- in. On bral hodně hapek, to jednou ranou. Ježiš, za námi. Wait up. New mag in. Zase na mě klikali, že on má automatickou pušku na dálku a samopal. No, když na dálku musí jít spíš na střední dálku. To uši můžu vydržet až k Patriotu. Ok. Watch it. I'm reloading. Já nechápu, Honzo, já nechápu, když máš už tu levou ruku. Wait up. New mag in. To tady musíš mít senťák od obličeje, abys mohl mít nůž. Lots of lovely guns, just waiting for you. Wait up. New mag in. Já teď mám ten pás je nudnej. Wait up. New mag Takže in. jsem čekal, že to bude víc krejků a tak. Reloading. Připadá mi to spíš jako easy. Nejdřív si tady není, tady je jenom Bader a potom Vincent. Give me a sec. I'm reloading. A Zlouhavý. Už ho zabijte. A tady. Super. I like big ones, don't you? Byla to Serena, když to postižila. Co dělá? Drž sobák. Co jsem udělal? No. Pium. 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 On se koží. Honzo, že byla drahá. Ani ne. Kolik stála? Nejmíň, jako 725 jenom. Jenom? No Honzo, viděl jsi tu nejlepší medikovou zbraň? Jo. 10 000, že jo? Víš proč, ale tolik stojí, protože má ten, víš co, modul na healování. To aby to víš co, používali jenom medici prakticky. Give me a sec. I'm reloading. Slyším flashpounda. New mag. Jo, je tady někde. Myslím, že za náma. Jo, flashpound. Kde? Nad náma. Ty vole. Ale ne, Polák. Už se nesral. Tak pojď Honzo. Ne, Honzu. Mě se jen, zmrde.
Honzo, víš, kolik mi ubral flashpoint? 15 armorů. Který, kdo? No, jak to, že Honzo, nedělají? víš, proč medici vždycky skáčou jakoby mezi jakoby flashpoint dá toho člověka, protože od ní dostávají strašně malý damage, když mají armor. Teď mi ubral 15 armorů. Give me a sec, I'm reloading. Sakra? Jsi až první, dobrý. Wait up. Wait up, new mag in. New mag. Trvá tak dlouho. Já nevím. Nahoře. Wait up, new mag in. Honzo, já ubral 420 HP, Blazing motherfucker. Wait up, new mag in. No. Jo. Jo. Honzo, tvůj život je tak těžký, jen tak na dálku zabij všechny monstra. Já akorát snipím se kuší. No právě. Vážně, Tvůj život je strašně těžký. akorát si hlídám strany. Shop will open soon, lads. Head this way. Honzo, tam máme problémy se skrykama, a ty je nekryješ. Co jsi to za Jsem zabil sniper? asi 7 skrejků. Brtačka. Give me a sec, I'm reloading. Honzo, to je zase hřebíkovačka, poslouchej. Kokot. No, já to tušu, ty vole. Jak má tady se dělá, tak jsou v piči. Jsou tak lehký za. Hej, vodím, mě AA12, no. Hej, a já nechápu, jak může taky jednoduše umřít. To je skrejk? Jo, Už není. no vidí to bez hlavy skrýt. Cover me. Give me a sec, I'm reloading. To je hrozný, to všichni umírají. Poslední náboj do kuše. Do kuš, Slyším tu sirénu. Co, jak to, že jí to nedalo Wait headshot? up, new mag in. Protože si griplín. I'm reloading. Já se nemůžu trefit, to je hrozné. Come and get 'em. Lovely Aha, big a Míšu. guns. Já šel na záchod. Ty si ho místo šopu na záchodní. Loads of money. Já si to hraju na káču, ruskou. Já to zatím týbeguju tohohle týpka.
Kde? Zase si dohrál na imbotera. A flashpound. Ale já si hraju na imbotera, chvíle zrovna. A? To já tady mám jen. To jsem ukazoval, byl spinbot. No, ale je to jakoby aimbot. Chybí mu noha. Chybí mu celý obličej. Aha, už zmizel, já jsem ho rozstřílel. Hej, aha, on určitě odpadl, protože umřel. Honzo? Počkej, sakra, já to flashpounda vidím, ale nemůžu dostat čistou ráno. Jo, byla ona. Flashpound dole. Craig. Aha, ještě z druhé strany flashpound, no. Aha, Honzo? Oni všichni, hej, Honzo, my už jsme poslední. Nej. Aha. Tak se chvíli budem držet tady, pak tam se hejbnem. Bacha, tam je zprva ten kokot střílející. Bacha, oni takový snajpři. Já nechápu, jak ale můžu umřít, víš co? Sirena. Já se tady starám o pavouky. Tady je taky sirena. Už mrtvá. Hej, už jde Scrake. Tady u mě je Scrake. Craig dole. Pochází zora, zmrt. Ahoj. Já bych chtěl říct ahoj, a ty se zapal, hajzle. Víš, že jsem měl přijít jeden flashpoint. Přeci jak zabil jedno z nás, to je jeden flashpoint. Honzo, bacha za tebou! Čuré. Kurá, došel mi náboj. Honzo, proč jdeme do lesa, to je to nejhorší, co můžeme udělat. Si nás odnes nějaký Alex. Kde? A bacha. Hej, Serena. Tady. Zbavím se jí. Au. Ne. Una B, yes. Díky bože. Doufám, že ne. Dneska by nemusí poslední vlny. Takže dělej, pojď. Kde seš? Tam. Tady u mě jsou ještě kloti nějaký. Dělej. Jenom je zabiju. Navíc stejně tam doběhnu rychle potom.
Už zase tady ten To goril. akorát normální. Ale někde je neviditelná. A to je parchant, tak to nerhozle, kde jsi? Už rana. Už není. Tak pojď. Jestli zemřem u patriarcha, tak jsme sorry, jo. Docela dobrý tým, Marku. Hej, my jsme poslední, oni chcípli nubové. Je to je docela dlouhý video, 50 minutový. No to se bude asi uploadovat jenom Ona chvíli. byla sama asi zakopla. Tak to bude trošku další video, Potřebuji no. náboje hlavně do kuše a do všeho ostatního. Já si musím koupit 2 zbraně, abych to vůbec přežil. Na- It's raining money. Honzo, já mám u sebe 2 samopaly a 1 pušku automatickou. Honzo, MP5, Vektor a nějakou pušku si neznám. To snad přežiju. Když tak, budu se stoupat před tebe, když půjde na míj, jo? Protože já dostávám od něj malý damage. Tak koupil jsem si pak bombky. O, to je dobrý nápad, počkej, já zkusím, jestli mám místo nyní. No já už jdu zvařit dveře. Já mám na ní místo. Jedné hodin sem. Stačí na 55%. A on je tam dole. Hej, tam, kde Jsem jsem... zrovna u těch dveří, který velduju. Vážně? On se tak pojď zpátky, já jsem se hodil paj bomby. Taky. Co když půjde tudy? Tady je to otevřený. Je to akorát trochu velmi. A ještě musíme ty dolní, tady. On to opět jde ze zhora, ne? Stačí jenom trochu, víš co. Počkej. Ne, naběs ještě nebudu brát. Jo, tam No slyším. bastards coming through here. Ještě tady. Hej, kde je? Hej, on to taky prodlužuje. Kikneme ho za to. On se spadne 5 metrů od nás a potom dá se může najít. Já tam furt slyším. Ale až ho uvidíš, tak vyhoď všechny granáty na to místo, kam by měl jít, jo? Oni dělám healovací granáty. Tak dovnitř. Tik, kdo je tam? Picař. Tak si naser. Protože jsem si žádnou pizzu neobjednal. Jo, už se blíží. Že by? Hej, on nás hledal, že Tak jo? to jsem pryč. On nás celou dobu hledal. O! Ty bomby zapípaly. O! Nahoře je, nahoře. Tak jo, skoro jsem se zabil. Ty vole. Ah! Ty vole, Honzo, stoupni si do toho zeleného. Deštíku, dělej! Lidí se zadí. Jak když to si do toho zeleného deštíku? Já si budu šetřit naboje na toho velkýho. Jo. Radši teď používej pistolku na ty malý. Ne, já mám dost nábojů, já mám 3 zbraně, vole. Ale teď si vezmu tohle. Mě ty tam dole rozbíjej, počkej, já se kouknu. Je ten blbeček. Epidermidarium. Tady nahoře to nevypadá, že by byl. Honzo, ty pořád hoříš!
Že já tu hlasím. Takže musíš to stíhat, jo? Musíš to nastíhat, protože tohle je moc dlouhý. Je tady. Čerák. Už jsem zdrhl. Započula, že jsem to schytla za tebe já. Watch it, I'm reloading. Akurát. Hej, už to zničili, kokotí, he. Je tady. Ty si už prdel. Čuráku. On moc ubírá. Zjistíš, že jsem medic. I'm reloading. Cover me. To bylo dobrý nápad si vzít medica. Stři za mě, já si potřebuji přebít zbraně. I'm reloading. Cover me. Dobrý. Watch it, I'm reloading. Blíží se, a bude tady. Čím ho? Ne! Šura! Nic! To není fér! Honzo, to mi chybí, Luka, děláš si prdel? Petře, on zaútočí na tebe a sejme mě. Já vím, já to viděl, Honzo. Zaútočí na tebe a mě sejme. No právě, já jsem chtěl, aby víš co trefil mě, protože já mám ještě armor. Tak tohle už bylo dost. Já teďka jenom se koukám. Are you okay? You have some dash, man. Jde to, jak bude se konečně dělat. Tak se mějte a čus!